Víš jako. A on člověče naraz v tom obýváku, on ti tak po čtyřech a lísal se k nám. Ještě natočím. Říkám, ty vojzo páma, co to znamená? Já to zapnu. Neboj se. Uznává jako vůdce smečky. Ano. Já už točíš. Jo, jako nás. Ano. Se tak, jo, prostě. No ale říkám, kdo se v tom vyzná? Tak děkuju, jsme do prdele. Já ji pustím taky. Vypadá, že jsem kámoš. Já vím, že tě zná, kurva, ale co se tohle... Zaprvé a zaprvé. Když nebyl Tišek doma, tak Žovka jako... Ale opatrně na ní. Ono si kvikne. Ne, nechoďte v rámci, jako ne, pes jako to, jako ne. Mhm. Ale pojďte sem. Ale dívej se, jako oni se zprátelili, že? To by dělal já, kdyby byla nějaká mladá baba. To se nedá. To už se nedá ani točit. Všechno mám, Marci, všechno mám, akorát na tu Kubu nemá se seno, kdo jede. Ale Brixy už klidečku, trošičku pomalu na ní. No to vyhrajete ale v televizi, určitě, u toho Ostraváka. To je perfektní. To je fakt zajímavý, ale... Který je starší? Ten větší. No. Dívej se, jak on se vyhrává. To je zajímavý teda. Krásný. Je perfektní. Je Roxotrák. Bude v televizi. No. To je krásné. Para, ano. Ano, malé para, velké EM. Jo. Ale Už jenom fackou udělá, že? No, ale mě paní inženýrka, víš. Která? Co mi dělá na počítači. Vydrží. Co ti dělá na počítači? Co dělá na počítači? Se vždycky ty větší psi se vždycky nechají dostat na zad a od těch malých kousat. Zakousli. Já jsem se to je zajímavý. A mají vydrž. A Polínek jde? Čau. Já mu musím dát úplnou situačku, to mám ještě víc čísla. Nikam nechoďte, pojď sem, ty zase zkazí ten, co odchází. Běž tam, běž tam. Protože on ve škole aspoň sedí, ostatní dělají, neposlouchej, ale že máte na notifony násobu a tak dále. My jsme dlouho to vydrželi. Jo, ale vypadá to, že to bylo. Dlouho, no. Jeho se projeví nejástně a graficky, víte, Erošu, úplně to je krásná trojka, on má jedny z nejlepších. Se snaží lehce zvednout, aby ho nepřevrátil. No, Ale že jinde to je ohleduplné, no. Mhm. Že to je fenka, no. Počkej, až jich budeš mít ty takových 10. Rozehnala doučování, no ale to říkám, to už je pozdě teďka, ale že ten reparát bude dělat. To je zbytečné. No, Protože doučování To je jako videokamera, to toho působí. Mhm. To je dobrý. že on prý hodně věcem nerozumí, říká, říkala, že se mají všechna Tři čtvrtě hodiny. Co? To je dlouho. On neruší, on je šikovný. Pěkně panáčkuje. U mě má trojku. No, on říká, u mě má Je úplně hladně, ale. prostě ty si nedá říct, v polovině roku... Vy budete uslintaní oba. A
A nedej Bože, To bude spát. když se spankářský ve třetím ročníku, No, to je jak ten syn, to je Jaké jsou to dvě kámošky? A tolik strachu. Co? Tolik strachu, jak si prvním pál. Proč? Já bych se jí neptal. Je to asi neumrzí. Co? Že je to asi neumrzí. Co to bylo?